Co se v mládí naučíš, ve stáří jako když najdeš, praví jedno české přísloví. Tím jako by se řídili v Dolních Dunajovicích při pořádání dětských krojovaných hodů. Ty letos oslavili 14. ročník a nechybělo jim nic, co by správná folklorní veselice měla mít. Bohatý průvod po obci, vyzvednutí stáreček a samozřejmostí je požádání starosty o hodovní právo. Vás tady vítám na 14. dětských krojovaných hodečkách v Dolních Dunajovicích. Samozřejmě pořadatelem je Dětský národopisný soubor Dunajek. A program máme tady samozřejmě hostující soubory z Horňácka, to je soubor Lučánek z Luky, to je taková jakoby nejdál, soubor Pantlička z Krumvíře, soubor Hrozenek z Bulhár a soubor Voděnka z Podivína. V první řadě jdeme pro hlavní stárečku, tu vyzvedneme zpěvem a verbuňkem, potom všichni ti zúčastnění, ty děti vlastně krojované, jdou sem na taneční parket, tady požádáme slavnostním slibem o hodečkové právo pana starostu a následují samozřejmě vstupy v podání dechové kapely a vstupy jednotlivých těch souborů, těch našich tady hostů. Ve 2 hodiny odpoledne vyrazil slavnostní průvod obcí, aby si stárci mohli vyzvednout své stárečky. Jaké jsou vaše povinnosti, co by stárečku? No tak já musím tady pro ně dojít, jelikož mi vzala klobouk a ty tak prakticky šepat, jdeme na plac. No vlastně já mám udělat solečka s druhou, pak máme čekat na stárečky, až vlastně zatancují a až zajuchají, tak máme vyjít a dát jim klobouk na hlavu. A chodíte rádi v kroji, baví vás to? Jo, baví. Ano, už od malička. Tohle je vaše první stárkování? Moje třetí. Moje první tak. A připravoval ses na to nějak speciálně? Jo. Jsem si to cvičil na mobilu, ty tance a tak. A jak jste zatím spokojení? Jak byste zhodnotili prozatímní průběh hodečku? Zatím je skvělá, je hodná účast. Já jsem s ním spokojen hodně. Letošní průvod byl opravdu bohatý a o to se zasloužili také hosté z řad přespolních souborů. Jak dlouho už chodíte v kroji a kdo nebo co vás tomu přivedl? Tak už asi od mala, asi od 4 let jsme chodili do folklorního souboru u nás. A od té doby provázíme z cymbalové muzice Lipovjánek a Lučánek, už asi 5 let. Už asi, no. A máme předky, kteří vlastně taky vystupovali a hráli v muzikách, takže jsme takto vedeni od mala vlastně. A jste poprvé v Dolních Dunajovicích a jak se vám tu líbí? Ano, jsme tady poprvé, je to pěkné. Máte to pěkné. Je to jiné trochu, než bývá u nás, ale pěkné. Prvotním impulzem organizátorů před 14 lety bylo uspořádat dětské hody, aby si tak do budoucna zabezpečili početnou chasu, která se pak postará o hody hlavní. Hodečky jako takové byly dcerou hodů velkých, měli jsme to původní 14 dní před hodama, ale trošku jsme to přesunuli na ten červen a teď je to tady tak, v takovémhle podání.